Mým hostem je dnes Bolek Polívka, Šašek a Král. Já vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Já jsem si ten rozhovor tak v duchu pojmenovala Šašek a Král, protože jsem si říkala, že by možná ty odpovědi byly různé na moje otázky, kdyby odpovídal Šašek a kdyby odpovídal Král. Tedy Valašský král samozřejmě, jo? Ano. No nic. Když se teď podívám do vašeho diáře, kolik volna do Vánoc tam najdu? Ale docela. Jo? Docela. Jsou tam... Protože si to se snažím si to tak zorganizovat, aby se mě nepletlo natáčení s třeba zraním divadla. Někdy samozřejmě takhle to někdy vyjde, ale zřídka. Takže já si, a taky chci, abych měl dost času na děti a abych měl dost času na zvířata. A na sebe. Jo, takže já to jsem něco mezi zvířetem a dítětem. Takže to udržování rovnováhy, to tam jako funguje. Jo, to asi na to dávám záležet. Já jsem se teď dívala na ČSFD, abych zjistila, co... Co to je ČSFD? To je taková stránka, kde se hodnotí filmy a práce herců a kde se zároveň člověk dozví, co nového ten člověk zrovna dělá, točí a tak dále. Co je aktuálního za vás teď ve výrobě, když se budu zaměřovat na film? No teď je taková série osmidílná, to se jmenuje Černé vdovy a točí to Radek Bajgar a já tam hraju detektiva, ovšem z Brna, který přijde do Prahy pátrat po případě, který se stal na Moravě a spadá to tedy jaksi pod Brno a tam narazí na ty Černé vdovy a to je paní Čvajnčarová, paní Plotková a slečna Šipošová. A tam jede nějaká černá magie? No, taková, ano, taková, jak bych řekl, podvědomá černá magie. Když jede policajt z Brna, vyšetřovat do Prahy, je to úplně stejné, jako když jede policajt z New Yorku, vyšetřovat do Detroitu třeba? Ne, z Detroitu do New Yorku. A ten humor, ten tam bude taky mezi tím, jo? Není to tlačený humor, ale samozřejmě vznikají situace, které by nevznikly, kdyby nebyl z Brna. Já pořád to Brno nějak nechápu. Co mám udělat pro to, abych to pochopila, ten fenomén? V jakém smyslu to nechápete? No ne, já se nebavím o hustě obydlené zatáčce směrem na Vídeň. To se tady u nás jenom říká, to není pravda. Jo? Jo. Ale všichni říkají, Brno, to je fenomén. Jenže já vlastně nejsem schopna, že nejsem z Brna, pochopit ten fenomén. Potřeba bych mi to někdo vysvětlil. No, jestli to je to v hospodách, nebo na ulicích, nebo kde to je. Mě to popisují tak, že je tam spousta kavárniček, hospůdek, restaurací s podivnými názvy nebo s takovými vynalezavými názvy, že to je mnohem, nebo zbaveno turistů, že tam je víc takového klidu a že vlastně se potkávají lidi náhodou a jak je známo, náhoda neexistuje. Takže nikdo nejede do Brna nebo někam jinam, že jo, náhodou a potká se s někým a že to není náhoda. No. A já si to vysvětluji tak, že vlastně tak ta brněnská komunita, řekněme, když já jsem byl mladý, tak jsme opravdu seděli blízko básníků a blízko skvělých třeba herců a potom tam mezi náma seděli lidi, kteří jako byli třeba pokryvači nebo nějaký sportovci a že se tak to stýkání nebylo rozdělené tak tady jsme malíři a ne jenom tahle skupina, my se teda stýkáme spolu a tady jsme evangelíci a tady jsme zase jako katolíci. Že to tak nebylo, jak bych řekl, rozdělené. Teď to chápu, stýká se celé Brno prostě. Jo, a já jsem pochopil jsem Brno, říkal Boris Hübner, blahé paměti. Když jsme přijeli do Brna, hledali jsme tě tady s Kratochvílem a tak jsme potkali nějaký chodce a ptali jsme se, kde je náměstí Družby národů. A on říká, koho tam hledáte? A teď... A on řekl, no jdeme za Volkem Polívkou. A on se zeptal, a co mu chcete? Tak pochopil jsem Brno. A já jsem zase pochopil Brno, když jsem tady Jean-Marca Bitus, on se jmenuje, a byl to, jako, nebo je to takový švagr od sestry, od Chantal. A já jsem ho provedl před Vánočním Brnem a tak jsme se stavili tam v hospůdce a tam a všude jsme se tak jako bratřili, družili a usmívali, popíjeli a on říká, mě bylo celou noc tak šíleně špatně. Já jsem opravdu prostě, jsem si připadal jako zavřená flaška šampaňského, se kterou zatřepeš
a která se potom otevře. A celou, a to je to, co já jsem pochopil o Brně, celou noc jsem si opakoval jednu jedinou větu. Mon Dieu, pourvu que je ne mette pas Brno, což znamená. No, a vidím, že umíte francouzsky, přeložíme. Neznal kum. Pane Bože, jenom abych neumřel v Brně. Bolek Polívka, herec, je dnes hostem Radiožurnálu. Hraje Brno nějakou roli v tom, že jste se nestal světoobčanem? Vy jste mohl svého syna Vladimíra klidně vychovávat v Ženevě s Chantal nebo někde jinde. Já jsem světoobčanem. Váš bratr žije v Kanadě, taky jste mohl zůstat v Kanadě? No mohl, no. A to Brno prostě ta čeká magicky vtáhne zpátky. Já jsem světoobčan, který žije v Brně. Něco na tom Brně asi bude. Já jsem se dočetla, že vaše stáří je teď v pubertě. No, to znamená, že moje mládí je na Ibce. To je jedno, ať tam leží, ale mě by zajímalo, jak takové stáří v pubertě vypadá. No tak jako, že to ještě je takový, no jo, že to ještě nezralé, ale už si myslí, že celkem svéprávné. Takže jako člověk si myslí, že už tomu životu rozumí, jo. Ale ještě občas něco vyvede. No ano, myslí si to a podle toho se taky chová a no a vlastně okolí ví, že vlastně ještě to je takové nezralé ještě. No, takhle. No, nezralé. Já si zase vzpomínám na krále Líra a na to, co mu tam říká Šašek. Že... Jo, pane, vy jste měl napřed zmoudřet a potom zestárnout. No, no, no. A ne naopak, že jo. No, tak není to úplně otázka, ale zajímalo by mě to. Ono to sebehodnocení je většinou mylné. Ono člověk se tak odhaduje, já si připadám takový jako vlastně. Jakože dobrý. Jo, a že jako jsem inteligentní a že jsem přitažlivý a že nerozdávám rozumy, ale jsem přirozeně moudrým člověkem, že? No ale ona, ta skutečnost je úplně jiná. Ne, mě to zatím takhle připadá. Ta skutečnost není to, co vidíme v zrcadle. A navíc ve svým. A navíc v osvětlení, které jsme si nechali udělat v koupelně. Aby to ještě bylo slušný. Aby to bylo ještě... A s tím pocitem vycházíme do ulic. Že jsme to my. Že si tam neseme sebe a my si tam neseme úplně jako jiný. Můj kamarád nedávno povýšil větu víš, kdo já jsem, na větu víš, kdo já si myslím, že jsem. Ano, no to je přesně to. Je ono. To je přesně tohle. To je tohle, no. Ale zase dobře se s tím žije, ne? Jinak by někdy člověk z té koupelny možná ani nevyšel. No tak jsou lidi, kteří vlastně se nebojí denního světla, a to znamená pohledu do zrcadla třeba někde na ulici a potom se diví, že mají depky. Takže se stárne dobře vám? Ale docela jsem obklopen jako dětma, výbornýma, krásnýma dětma a vtipnýma dětma. A talentovanýma dětma docela. No, no, no. Já vždycky říkám, že někdo říká, ta Anča, ta je šikovná. Vždycky to jste ještě neviděli v ostatní děcka. Tak jo, tak pojďme na to. Šašek a syn, váš současný počin se synem Vladimírem. Vy jste mu údajně předložil scénář k představení Výsluní. To už byl no. Šašek a syn, anebo to bylo něco jiného? No, to byly dvě možnosti, no. A on věděl, že... Tak jsme se, ale my jsme se domluvali spíš. No on nevěděl vlastně, no tak ty dvě možnosti byly, tak jsem mu předložil to Výsluní a říkal, tati, ty jsi mluvil o tom o těch Šaškách, o tom Šaškovi a o ty Převýchovi a to by možná bylo lepší a to jsme byli na procházce v lese v Olšanech se psama a já jsem se urazil nejenom na něj, na ty dva boxery jsem se urazil, jak když to nevíš, jak když to bude dobrý a tak jsem jenom tak, a pak jsem tak mlčel ostentativně. Takový taky, to bylo tenhle čas, takový ten... Podzim. No, že ten podzim už se pomalinku chýlí k ty zimě a tak jsem tak šel jako jeden ze stromů temných, ze kterého podává listí sympatie k tomu synovi. A on si to tak uvědomoval a trval si na svým, v duchu samozřejmě, mm-hmm. Jsme se v duchu... Tak se v duchu chtěli pohádat, hádali, jo? No. A potom se mě to rozložilo a další den si říkal, to je možná pravda. A teď jsem začal doplňovat, no a takhle to vzniklo vlastně na popud Vladimíra. Protože, no a teď budeme dělat toho Výsluní.
Jo, takhle, takže na výsluní dojde. Jakoby. Takže to vypadá, že jsem rafinovaný, je to pouhá náhoda. Rozumím. Která neexistuje. Vladimír říká, že hra Šašek a syn vlastně vznikala od té doby, co on je na světě. Že jste spolu hráli různé hry, jo. Převážně divoké. To by mě zajímalo, jak si hrajete s dětma. Nebo co jste všechno hráli, co třeba pak já v tom představení uvidím. No tak Vladimír, on třeba měl období, kdy si hrál na psa. Jakože on je pes. Ano. Ale, a věděl přesně, že on je ta německá doga, šedá nebo modrá, to už si přesně nepamatuju tu barvu. No a teď opravdu mě poslouchal, a někdy taky neposlouchal, jsem mu řekl na místo a on měl takový pelech a tam si lehl a tam si jako odpočil, jsme šli na procházku, jsem mu dovolil třeba, aby šel i po dvou. A to tam uvidím v tom představení. No v podstatě je tam taková, jsou takový odlesky to, ne, jak jsme si hráli divoce. A divoce jsme si hráli třeba, že jsme vytvořili dvě mužstva, dospělí většinu to byly a jeho kámoši. A teď jsme prostě měli ty dřevěné zbraně a teď jsme jako bojovali a potom ty zbraně se měnily už takový jako imitace těch zbraní a pomalu jsme přecházeli až do opravdových zbraní a byli jsme rádi, že jsme přežili ty bitvy. Jo, takže otec střílel syna a tak dále. Já jsem si půjčil to od kamaráda, jsem si půjčil poplašňák, takový ten, to dává strašný rány. No, vy jste vystřelil na vlastní dítě? No, a teď jsme, a oni byli zakopaní někde s těma klukama, byli zakopaní, a no a já jsem jel v autě, který jako tehdy jsme měli jako velký auto, a ten to řídil Tomáš Matulík, a já jsem tam byl ukrytý, a vyskočil jsem za jízdy do takového žitného pole, a on tak jako projel kolem nich, tak oni se dívali mezi tím, já jsem se plížil, a teď jsem povstal s tím šílený, to ještě bylo v takovém stříbře nějakým do pistole. Jako. A teď jsem šel proti ním a Vladimír mě uviděl a začal ta. A já jsem vystřelil. A to je tvůj konec, nebo něco jsem takový řekl. A to byla šílená rána na lesi a z toho ta se stalo bum. A najednou ta se změnil. A to je tam, no je to tam, prostě teď jsem si uvědomil, že tam je ta situace taky. To fakt bolí. Nejmladší vaše dcera Marianka má kolik? Napil se kávy. Ano. Nespěcháme. Devět, no. Teď bude mít 10. Devět. A ještě se chytá? Ti nejmladší ještě se chytají na tyhle hry? No Marianka, ne. Já jsem to teď... No Marianka třeba. Jsem byl dlouho v Praze 2,5 měsíce a teď jsem se dostal jenom zřídka, 2x, 3x, jenom na 2 dny. A už se mě to chýlilo ke konci tady ty povinnosti pracovní, tak jsem mi napsal SMS-ku, miláčku, můj milovaná Marianko, za 3 dny už budu doma, dám ti hubičku na čeličku a budeme se procházet a zpívat si. A mám tě moc rád, si nejkrásnější holčička na světě, pusinku, tatínek. Teď mi přišla odpověď SMS, dobrou. Tak malá a už to umí, co? No, tak to se mnou. No. Od koho to odkouká? Já si říkám, kolik doby musí uplynout mezi tím, kdy se děti ještě chytají na hru, teď mám na mysli ty mladší, a kdy se na ní znova chytat začnou. A teď už jsem spíš jako u Vladimíra a Anny. No jo, no, ale já třeba, když teď máme vlastně pubertu doma, z 13 na 14, teď bude, že jo, v lednu bude 14. To mám doma taky. No to je krásný. No. Vážně. Teď jako se stěhovám, protože chodí na gymnázium do Brna a chceme, aby bydlel blíž aspoň divadlu a tak já tam říkám, no to budeš u divadla bydlet, to budeš mít privát takovej. A já tam jsem tam přespím samozřejmě, takže chlapče, Jeníku, budu tě mít na očích. A on řekl, já tebe taky, tati, já tebe taky. No, Vladimír o vás říká, u táty si člověk nemůže být ničím jistý. Takže to je ono, jo? To nevím. Jako, nevím, jestli táta přijde domů, ale pro jistotu se dneska večer budu chovat slušně, kdyby náhodou přišel. Tak to je hezký náhodou, že tam ten nějaká vnitřní...
taková korektura, zhmotněná portrétem otce. Ano. Tak to je dobře. Portrét otce mě zajímá, jo? I ta šaškovská moudrost. Vy říkáte, dospělým se člověk stává, když se mu zahojí jizvy na tváři jeho otce. No, to jsem někde ale četl. No, to je senzační věta, no. Ale já ji moc nerozumím ještě. Já taky ne. No, rozumím tomu, že vlastně, jak člověk pozoruje toho svého otce, napřed ten otec jakýmsi idolem, že? A potom se zjišťuje, že to, začne se to trošku drobit, zvlášť v pubertě vlastně. Až ten otec je úplně třeba i vůl, že jo? Mm-hmm. Že jak jsem se mohl narodit tak blbým rodičům, že to je známá věta, taková pubertální. Nebo... Frekventovaná i u nás. No. No ale potom postupně jako vlastně zase ten otec se začne, ten rozdrobený obraz se začne zase dávat dohromady a začne se hojit. To znamená, že se zahojí, že už nejsme ani tak závislí na tom otci a že tu zůstává jenom respekt a třeba láska k tomu rodiči. Jo. A že to, co jsou asi ty jizvy, které se hojí na tváři otce. A to už od těch nejstarších dětí máte, ne? No, zahojený. No. Ne, mě by právě, já jsem přemýšlela o tom, jestli jste někdy pomohl svým dětem zvládnout vaší velkou popularitu. Jestli třeba těm, co vyrazili do světa showbiznisu, jako Anička nebo Vladimír, jestli jste něco řekl, že si nějaké otcovské ponaučení, jestli si mají dávat na něco pozor, nebo do čeho jdou, aby tak zhruba věděli. No tak ne, ale v podstatě tak se snažím naznačit, aby to nebrali vážně, aby nezblbli z toho, že je někdo pozná na ulici a aby se o to nesnažili, aby to nebrali tak vážně. Jo. Aby brali vážně to, co je na tom podstatné, že se vlastně dovídáme intenzivně a mnohem častěji o lidech to, co ostatní třeba se nikdy nedoví, protože pátráme potom, když někdo něco dělá, divadlo, nebo no tak spátrá vlastně potom, jak si ti lidi jsou, proč jsou takový a jaký mají vztahy a takový ty jemný předíva, který vlastně ostatní nezachycují, tak těma se musí ti herci vlastně zabývat. A ještě se díváte na lidi? No. Právě jsem si říkala, že vy jste, já vás vnímám jako herce, ale pořád někde si myslím, že jste mým. A to jsou nesmírní pozorovatelé lidi, ti se dívají teda opravdu hodně. Tak jestli to ještě pořád takhle máte, že se tak no, jako určitě. Usednete v nějakém zařízení, v hospodě, v kavárně a díváte se prostě a říkáte, tohle je zajímavý. A jestli si to člověk pořád jako do sebe ukládá. Ale vlastně ani nevědomě, ale to už patří. Já vím, že když něco vzniká, tak vlastně nabíhají věci, nabíhají věci, které to doplňují, inspirují a které vlastně to začínají tvořit, protože když něco jako chce vzniknout, tak to vyhledává a vyhledává to vždycky nějak, buď kousíček v časopisu, kousíček nějaký, nebo nějaký článek, anebo prostě v četbě se objeví něco, co je důležité pro to, ne, že by se to popsalo, ale že vlastně tak se to pomalinku vzniká a na to že to není vědomí, Jo. Že vlastně najednou se to zadrhne a teď se nic neděje. No. A já vím, že to vůbec není důležité, že se nic neděje, že se to vlastně děje a už potom další ráno je to jinak. Moudřejší večera, protože se to tak, ono se to samo, no. Akorát člověk tomu musí být nějak otevřený, citlivý. No. Já se ještě vrátím k dětem, jo. Mě to hrozně baví. No, mě taky baví děti. Jaké jste byl dítě vy? Tak, no, Luděk Horáček, jenom tady jsem si vzpomněl, jak nás baví ty děti. No. Luděk Horáček, měli jsme takovou chalupu tam u Farnoštově a říkali jsme tomu Goldflamov. A tak jsme to vždycky s kamarádem, to bylo takové ty partičky a to, a ten Luděk, jeden z našich přátel, měl malého Luděčka. A ty tam něco vařil, kuchtil mu rád vaří a teď připravoval nám všem jako nějaké jídlo a bylo otevřené okno do léta a ty musíš o dětské hlasy. A já jsem tam seděl, pokuřoval, nebo jsem si něco četl a Luděk říká, to je náš Luděk, to je náš Luděček. A šel k tomu oknu, ale to není Luděk, smradí blbý. Můžeme se vrátit k tomu, jaké dítě jste byl vy? Já? No, já si myslím, že člověk, který je obdařen takovou fantazí, že jste musel být každou chvíli někdo jiný.
Podle toho asi, co jste třeba zrovna četl, nebo co no jste měl to, v hlavě. Teď jsem si to uvědomil, jak Vladimír byl tou dogou, no. Tak já jsem třeba byl indiánem. A to jsem byl úplně důsledný indián, že jsem přišel domů, v kuchyni jsem se skříněnými a nohama se posadil do rohu, mlčel jsem. No a potom jsem se najedl tak po indiánsku, jako nejradši rukama, když to šlo. To vám tolerovali, jo. No dívali se na mě, jako no tak co, to ještě tehdy nebyly tak, takový ty nálepky. To se jenom řekl, no rapl. No. Máme rapla doma. No, takže jste byl indiánem, to znamená no počet dvě Vinnetou. No a prožíval ty hry tak jako důsledně. Takže a to jste se nechal krmit od bledých tváří, jo? No to jsem se samozřejmě vadil, že jsem obklopen bledými tvářemi. To mě samozřejmě vadilo. Já bych s tím tak trošku jako měla problém, no ale to nevadí. Já směřuju k tomu, protože si myslím, že vy máte dětské myšlení. A když má někdo dětské myšlení, tak je to ta půlka mozku, která mu neustále, která ho obšťastňuje, ale zároveň ho v nějakých chvílích strašně obtěžuje. Protože potřebujete něco udělat a v té druhé půlce mozku se odehrává úplně jiný plán, jo? Nebo vás napadají jako zajímavé věci. Co tak z poslední doby, s čím jste si pohrával ve svém dětském myšlení? No, já nevím, já to tak asi neumím nějak pojmenovat, ne, neumím to pojmenovat, ale vím, že no vím, že teď vlastně bych no prostě mám na mysli takovou hru a ono to tak se ještě tak je tak matný, kde si v mlhách, tak asi na to. Hru pro sebe, to znamená, Bolek Polívka si ve svém dětském myšlení pohrává s tím, co by si rád zahrál. No a to myslím, že bych tam ani nemusel hrát. A to se jmenuje Loutkáři, no. A o čem by to bylo? O to, jak bylo takový to, ten spitting images, tady tyhle, jako to... Gumáci, jo, no. Gumáci, no. Tak o těch lidech, kteří připravují takový pořad a teď jim to začne ten velký politik nějaký onemocní a jiný politik zase je spán, prostě atentát a tak, ale oni jim to tak jako prostě schát, tak se jim to bortí za celá show. No a přitom mají svoje problémy a tak se to tak jako prolíná ten malý svět s tím velkým světem a hroutí se ten malý, ten velký svět, až potom se to nějak tak ukončí. No to je jenom tak matný, ale už tam pár obrazů už je takových. Tragikomedie trošku. No tak jasně, jako všechno, co jasně. Děláme. No. Dokáže Bolkovi Polívkovi napsat někdo na tělo roli lépe, než si dokáže napsat on sám? No tak určitě, znám, jak teď odpovídám jako sportovec. No tak určitě, tak je takový ten William Shakespeare, že? Tak se mi takhle docela se to dobře četlo. Ano. A tak určitě jsem první polovina jako těžko, no a v té druhé polovině už najednou jsme se chytli a lidi jako prostě nadšení určitě, tak jo, to jo. Takže William Shakespeare. William Shakespeare. Ještě jeden výtečník z Francie, ten Molière, ne? Ano, ten je taky dobrý. A teď vlastně v dětském divadle se Stanislavem Mošou chystáme Lakomce. To bude krása, no. Shylock. A já mám radši teda toho Shakespeara, než toho Molière, to říkám i v jedné hře. Co přesně tam říkáte? Já mám rád, no takže ten Shakespeare, vždycky toho vnoučka malýho v peřince, když mu recituje ten chlap už, jako tady je rozbitý, tak vždycky mu dávám ty monology z toho Shakespeara, tak tam on usne a když mu říká Moliéra, tak on řve furt, no. Víte, že jste předmětem jedné disertační práce? No několika. No, tak já jsem našla jenom Pavola Seriše. No. A nesmírně jsem se bavila, protože jsem si říkala, že to je docela hezký nástupce váš. No, ten je skvělý, no jasně. No. Právě jsem se chtěla zeptat, jestli víte, co o vás ve své disertační práci napsal, to jak rozpitval vaše klaunské umění. Jo. A jestli jste ho viděl někdy hrát? No viděl, no on hraje u nás divadle. A v tom rekabaretu, který děláváme dvakrát za rok. A potom má svoje už soulový představení krásný a on je u nás častým hostem. No. Já mám pocit, že tenhle typ umění se hrozně vytrácí, že těch lidí je strašně málo a je těžké je hledat. Čím to je? No tak tady tenhle Palo Seriš zrovna, tak on je básníkem, no. A nejenom básník pohybu, ale prostě, že on má poetické myšlení a vlastně
A taky má nádherné variace, takový metaforický, vždycky na jedno téma, vždycky je to překvapivý. No, takže takový lidi je málo, no. A proč takový to? Hübnerů a Turbu no. A Rídu a Papežíku a Fialku. Kam to zmizel? Je málo, a teď jsem je vyjmenoval nějak moc. No ale většina už... Ale většina už tady není, no. Uvidíme ještě Bolka Polívku někdy v nějaké klasické pantomimě? Nebo v něčem, co je tomu bližší? No to asi klasickou jsem nikdy nedělal. Ale uměl bych si představit jako takového pantalona, který mluví o stáří s jistým humorem a úzkosti. Neodkládejte to. Že jo? No, já bych to taky chtěla vidět. Četl jsem ten vzkaz ve vašich očích. Byl dostatečně ohnivý na to, aby to zabral. Já bych vás ráda ještě jednou viděla v takové roli, jako je Zapomenuté světlo. Budu mít ještě někdy to štěstí. No tak to zase tak úplně nezáleží na mě, ale... Nevím, nic takového se... jsou... Ono je to těžký, aby něco ve filmu vzniklo, protože je to tak něco, nevím, já už... Rezignoval jste? Ne, tak... Teď něco chystáme na film, píšeme třeba, nebo to, no tak, ale jestli to vznikne, to nevím, protože... Měl jsem takový povídkový film, to nikdo nemá zájem, což je docela... To je jako hezký, no. Povídkový film o čem? No takový různý filmový povídky, no takový. Je tam jedna třeba, že se rozmnožili klauni a ten obecní úřad. A že prostě já jsem je viděl, oni tam mezi sebou to, tak jako prostě to ty vesnici vadí, že v těch lesích se rozmnožili a na lukách se rozmnožili klauni. Je jich tam moc. Je tam moc a na co máme myslivce, no. Ne. No. A to ale docela jako... Tvrdý povídkový film. No, to je jenom jedna povídka. A jestli ostatní budou toho samého ducha, tak se nedivím, že to nikdo nechtěl. No, ale pozor, no, tak tam je spousta jako úsměvu. A nebo jako, že vlastně ti přijde, nevíme proč, teď se tam loudí nějaký chlap, tak to ty vilky všechny sváže. A teď v koupě štrachání, taky je prostě teror a růza, teď ty oči jenom, teď ty roubíky, nebo ty... A teď vám přijde převlečený za Shylocka a začne jim tam recitovat ty monology z toho Shylocka. Protože lidi už nechodí moc do divadla, takže tady tyhle tragédie prostě chodí a přepadají ty domácnosti, aby toho Shakespeara dostali do jejich uší a duší. Takže kulturní gerila takové. No, jako takový zoufalý pokus. Já jsem si přečetla o filmu Dobráci, komedie, Alice Nellis, režisérka, to uvidím někdy? No, Alice Nellis to chtěla, no nevím, protože... Takže to se ještě ani netočilo. Jedna komise řekla, že tam je, že to prostě není důstojný Alice Nellis dělat komedie, že by se mělo věnovat jako takovým jako hlubším věcem. A my tady ještě máme komisi, která říká lidem, co mají dělat. Jo, no tak ne, že co mají dělat, no tak jako to řeknou v televizní dramaturgové, to je škoda. Jako. Takže vlastně a druzí zase řekli, že tam je, že tam není moc legrace, no, že to je takový moc vážný. Takže v obě ty, jedna říkala, že tam je moc a druhá říkala málo a takže nakonec to ten film ani nebude. Takže Bolek Polívka je pořád nejšťastnější v divadle v Brně. No, ale teď zase, že jo, tak jsme s tím Radkem Bajgarem, to bylo krásný, no. A kdy to uvidím, ty Černé vdovy? No, v Brně. Černé vdovy, no, už se to stříhá. Takže příští rok. No, uvidíme. No, mělo by to být určitě příští rok. No. Ale já se bavím, divadlo je nádherný. A tím bych to skončila. Divadlo je krásné a povídání o vašich dětech mě hrozně bavilo. Jo. Ještě něco řekneme. Dobře, tak co takhle divadlo tady v Praze? Studio 2. Tam jo. Mimochodem jsme taky u hry, u které člověk čeká celou dobu, že se to nějak zvrtne, ten osud té nešťastné Věry, která přijde o práci a snaží se a chodí k psychologovi, k psychiatrovi, kterého hrajete. Vy máte tam těch rolí víc, ale on to skončí špatně. Neskončí to špatně. No. Ona říká, co ještě potkám lidi. A potom odjíždí a ty si začala kouřit a říká,
Ano, a ona tam je naděje, jakože vlastně se to může zvednout, tam je naděje. No je. Ona najednou je taková pokorná vůči tomu, vůči budoucnosti je pokorná, to ona nikdy nebyla, že jo, předtím. Ale tady se to krásně vysvětluje vlastně dramaturgicky, jak co napáchá v té první polovině, to se jí vrací v té druhé polovině. Takže ono je to takový osudově, to je nádherně napsaný. Podle čeho vy se rozhodujete? Protože těch nabídek asi bude spousta, ať už divadelních nebo jiných. Co vezmete a co ne? Podle času a podle osobního vkusu. A něco bych opravdu nikdy nedělal a nikdy by bylo zlé. A něco bych dělal... I kdyby to bylo zadarmo, no. Bolek Polívka byl hostem Radiožurnálu, tak děkuju za váš čas a ať se vám daří. To jsme, já mě kručí v břiše. Tak jdeme na oběd. Jo, tak já musím zase to. Dobrý, výborný, jo. Děkujem. Taky děkujem, krásný den všem, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.